skočíme do toho po hlavě a ulovíme si nějakýho toho nácka, protože přece jenom Wolfenstein The New Order je spíš Wolfenstein, ulov si nácka na milion způsobů. Tak, chlapče, tohle to je kurva ono. Ty jeden skurvene šílený mamrde. Pěkný kluci, voarmorovaný železem. O paráda, já miluju tvrdý přiznání. Někdo mrtvej s červeným barotem. Martin Roto, seš to ty? No tak super, Martin Rota, to vypadá, že nám tady zařval. A další! Je milý to, že nám tady umřel celý pluk Martinu. Bohužel, to se prostě tak stává. Všichni mají červený barety, všichni jsou určitě retardovaní a všichni umřeli. No nic no. Jo, mimochodem, seznamte se, tohle to je německý War Machine. To je jeden z důvodů, proč vlastně vyhrávají válku, protože mají takovýhle trošku high-tech sračky, no. Retardci. Koho pak to tu máme? Nějakého honivála. Tamhle už si tam hezky sluní prdel v zákopu. Takže já se jenom takhle teďka postarám o to, aby si doslunil ty své náckovský půlky. Čuky, čuky, čuk! To je ono, ty krávo, takovou svini na ty dveře. Mělo to efekt? Jo, řekl bych, že jo. Do prdele! Pan domácí je pěkně nasraný. Skoro 14 let si tady vozí prdel na kriplkáře, cpou do něj jídlo brčkem a potom si jen tak vstane a jde zase mordovat skopčáky. Seznamte se, to je BJ Blazkowicz. Pozor, děláme tady tajnou operaci. Jmenuje se operace Kuch do prdele. Tak, zkontrolujeme hajzly, někdo tady nechal přilbici, jasně. Nějaký daňový přiznání, tak to je jasný, to taky čtu vždycky na hajzlu zásadně. Nikde jinde, nějaký pracovní stoly, to jim asi nic neříká, tady prostě u toho serou a zároveň vyplňujou. Správnej multitasking, no. To je mini scéna, takže teď už mě tady nikdo nebude obtěžovat, ani sexuálně. To psí prdele! Jasně, spláchnout, důležitý je spláchovat děcka. Přepálíme jim to, ať tady nemusí takhle trpět, buchví, co tady s těma ty náckové dělají, když se zrovna nedívají ostatní, protože v takovýhle pozici to jsou potom svévolný k čemukoliv, co by na ně mohli vytáhnout, nějaký ten wunderpárek. To by potom nebylo hodně pěkný dostávat tady majonézu. Promiňte, někdo se zdá se, že tady někdo stojí za náma frontu. Bingo! Krvavá nacistická kašička, tu mám nejradši. Můj pes má tendenci štěkat na ožralý starý krávy, když je slyší palič 3000. A ne, nemá to nic společného s marihuanou. Zatím. Čas si zaplnit naše blasko kapsičky skvělým vzorkem semen. Ne. Šnečku, šnečku, teda nácku, nácku, vystrč. Vystrč mi svastiku. To, že jsem mu tam šlápnul Azorovi na ocas a pak jsem ho ubodal nožem, nezbudilo žádnou extra pozornost. Končete prosím výstup a nástup. Náckové umírají. Skravená hlava je známka úspěchu. Šrapnel do ksichtu, tak to máme rádi. Ohohoho. Nikdo nemá obavy, jestli dojede. Protože on nedojede. Připravte se na pořádnou show, s touhle koulí je hromada srandy. Gurmánská specialita, která se skládá z menstruační krve mladých panen, trošky kofoly a nějaký ten samozřejmě led. Krve jak zvola. To, kdybych byl Drákula, tak se tady nacucnu úplně neskutečně. Někteří se narodili k tomu, aby byli umělci, někteří se narodili k tomu, aby založili šťastnou rodinku a žili americký sen. Blazko se narodil kvůli tomu, aby zabíjel nácky. Tady jsem ještě viděl něco, co půjde přefiknout. Přepálit. Tak já se cítím dneska, že mám svůj posrávací den. A to neznamená, že bych si musel měnit plíny. Dashing through the grass, coming to rape your ass. Now on move. Jsem pro každou ďábelskou špatnost, která se tady může objevit. Právný německý doktor ví, že co je nejlepší na zlomený vaz? Přiložit studený obklad. Já mám takovou kliku, že si tady zaslajdu za box a ustřelím mu palici hezky zblízka. Osobní přístup je důležitý. Tak, Tarzane. Lepší přistání jsem mít už vážně nemohl. Just ne? Někdo nám sem do kuchyně nacpal zasranej apač. A já si nejsem jistý, jestli to je zrovna moje oblíbená kratochvíle. Flambovaný nácek, kdo si dá. Možná, že bychom ho pak mohli napíchnout na špejle a odřezávat z něj kousky masíčka a prodávat to jako nějaký German kebab. Co kdybychom skočili do... Já tam fakt můžu. Woohoo!
má takový pěkný feeling, no, když to držíte v pařátech, to prostě poznáte. Když držíte něco masivního jednou rukou, prostě to přeleštíte, blejská se to a podobně, a pak když to zmáčknete dostatečně silně, tak z toho se něco vyvalí a takhle, a pak to kosí nácky. Někdo je tady naštvaný, klepe pěstičkama. Díky moc za sledování, díky moc vaše odběry. Díky za to, že jste tady dali šanci Wolfensteinovi a že jste třeba mě začali i díky němu sledovat. Nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. Já moc doufám, že se s BGM zase uvidíme, jak jsem říkal, třeba za 2 roky u dalšího pokračování, protože ten konec byl jasně daný tak, že ještě nemusí být úplně konec tady našeho starouše. A jo, líbilo se mi to a za pokračování bych si klidně stoupnul a určitě bych si ho pořídil, kdyby se to podařilo. Nicméně, do té doby zase u nějakého dalšího videa v jiný hře, v jiný dimenzi. Nazdar!